380 dvojka na startovní čáře, tu má David Borkovec, Škoda Fabia TDI, opět tedy česká trofej, dvoulitrová třída a dieselový motor. Nebudeme říkat, že to bude kouřit, to uvidíte sami. Jenom to trošku možná zadýmí, ale jenom úplně nepatrně. Oj, a teď to zadýmilo trošku víc. Dýmí ti to výpeč, že to je to tam. Ale... Jeho život je opravdu šťastný, jako si myslím, třeba na půlka.